Dobrý den. Dobrý den. Hele, vidíš, jak vypadá, to je jasná vlaštovka, ať stáhnou zpátky do teplých krajin. A to jako proč? Protože tu dělají bordel, zbytečně berou naší potravu. A víš o tom, že stěhovaví ptáci jsou důležití pro náš ekosystém? Prosím tě, ty jsi jim zase skočil na ty jejich lži. Hrozný, co se dneska staví z těch daní, kdyby to radši dali poctivým ptákům. Ale to jsem si postavil sám? To si mohl, ale to nejsou tvoje klacky. Ale to jsou moje klacky. To se mi ale vůbec nelíbí a budu si stěžovat. Ale to hnízdo je můj sen. To je jedno, mně se to tady nelíbí. A co tě je do toho, stejně tu nebydlíš? Máš recht, bydlím tu u lesa hnedka vedle. I tak si budu stěžovat u holubí vlády. Ty blaho, on má víc klacko než já, to se mi vůbec nelíbí. Nakoukám povolaný syn. Já nejsem povolaný syn, ty klacky jsou pouze z mého podnikání. No tak doufám, že se ti to podnikání brzy zkrachuje a budeš žít jako my. A budeš se muset starat o rodinu a žít z výplaty na výplatu. No to, že máte dojebaný život, za to já nemohu. Ale já a dojebaný život, to ty ho budeš brzy mít, až ti to zkrachuje.